Tento obvod je na internetu známý jako Joule Thief, což znamená zloděj energie. A to proto, že i téměř vybitou baterii dokáže ještě více vybít. Takže můžete ještě svítit LED diodou z baterie, která už je v jiných zařízeních nepoužitelná. Zde je schéma, je to Armstrongův oscilátor s jedním NPN transistorem a transformátorem. Budeme tady potřebovat NPN transistor. Já použiju H945P, který mám zde nakreslený. Vývody má uspořádané jako emitor, kolektor a báze a tato informace je dostupná v datasheetech. Dále budeme potřebovat transformátor, nějaký malý, bývají ve spínaných zdrojích a můžeme použít buď to třeba takový, který má dvě vynutí, nebo další, který má dvě vynutí, takový, a nebo potom takový. Dále jde použít toroidní transformátor, což je takto, tento je zrovna z filtru tlumivka z mikrovlnky. Má dvě vynutí, které jsou uprostřed spojené a je uprostřed vývod. V případě, že nic takového nemáte, tak si můžete vyrobit, a to tak, že vezmete nějaký šroub tlustý a na něj si namotáte několik závitů nějakým tenkým drátem. Dále je potřeba LED dioda. Já mám žlutou 5mm, odebírá 20 mA při 2,2 V napětí a 1 kOhmový rezistor. Tady stačí i poměrně malý rezistor, protože na něj nebudou vysoké nároky a nepoteče přes něj velký proud. Napájecí napětí je tedy 1,5 V z vybitého článku, který se dá ještě více vybít a dá se tak využít všechna jeho energie a můžete ještě svítit LED diodou. Pustíme se tedy do výroby. Jak je naznačeno na schématu, střed vynutí anebo spojení dvou vynutí musí být vyveden na kladný pol zdroje. To já už tady mám, sice černým drátem, ale má to být takto. A dále jeden konec vynutí, důležité je, aby měli obě stejný nebo podobný počet závitů, jde přes 1 kOhmový rezistor na bázi transistoru. Tento rezistor teď půjde do báze transistoru z druhého konce, což je třetí vývod placatou stranou k sobě. Kolektor transistoru se nyní připojí k druhému konci vynutí. Zde je to znázorněno. Zde je technicky obtížné, že zde bude ještě světelná dioda a je zde tedy spoj tří drátů, který se pájí poměrně těžce. U LED diody je označený záporně kladný pol, takže kladný pol je delší. Tomu se říká anoda a ta je naznačená tady, když to katoda, která se připojuje na mínus, je kratší drát. V případě, že je to starší LED dioda, kde jsou dráty ustřiženy a není vidět, který je další, který je kratší, tak je u katody seříznutá. Vidíte, že u anody je kulatá, mezi tím, co u katody je seříznutá a naplaca to. Tímto je obvod hotov. Toto je nikl metal hydridový nabíjecí článek a já na něm otestuju, zda obvod funguje. A vidíme, že když se mi podaří spojit baterii se vstupy, tak LED dioda svítí, když je na vstupu pouze 1,5 V. A přitom ona má pravé napětí 2,2 V, takže v tom je genialita tohoto obvodu. Nyní zkusím připravenou vybitou baterii, ze které LED dioda také svítí. Zasínám osvětlení a ještě jednou.
Vidíte, že LED dioda svítí. V případě, že si tam dáte nějakou více svítivou LED diodu, tak to můžete použít jako příjemné noční osvětlení. Pro nějakou orientaci například. Baterii můžete k obvodu i připájet, ale rád bych upozornil na to, že připájení baterií se baterie zahřívá, což může vést její explozi nebo nafouknutí. Proto se nesmí hřát moc dlouho. Takže je dobré si zalamovacím nožíkem poškrábat oba póly a pak nanést kalafunu a pak cín, abyste ji nemuseli hřát příliš dlouho, aby se vám tam rychle chytlo. Zde už mám cín, zde taky, a takže poté to vám můžete připájet. Takže hodně štěstí při konstrukci.